Lidi, takže čau. Čauky. My tady máme pokus mentosku. Jako nevíme, jestli to bude fungovat, ale Doufám, že zkusíme jo. to. Tak my to tady položíme a pak se vám ozvem. Čau. Jo, vypadá to trošku jako kdybychom tady dělali rituál. Jako, ale fakt jako jenom trošku. Jo, dobrý, nevybuchlo to. Já už s tím mám zkušenosti. Jednou jsem to zašejkovala, jenže jsem nevěděla, že když to otevřu rychle, tak to vybuchne. Takže to vybuchlo po celém obýváku. To jsem vám malá. Tak lidi, my se vám ozveme, až to bude hotový. Lidi, takže my tady máme. Vzali jsme tu nejhorší příchuť, takže kdyby to nefungovalo, tak bych vám aspoň Tak ten jo, a nejhorší. zdrhej. 3, 2, je na teď. Oh my god. Funguje, Lidi. funguje. OK. Lidi, to je hustý. Mega ani nemusíme jako zdrhat. Já bych to tam chtěla udělat to. Tak tam jde ještě. Však jo, já dám, zkusíme. Dej tam dvě Tak jo, teďkon. OK. Lidi, Amálka tam teďkon dá 2. Mě to mega zajímá. Borůvkovou a grepovou. Tak. Greb, borůvka. Tak nic, lidi. Tak to už asi nevypění. Ale koukejte, tady máte dole. OK. Lidi, tady máte dole ty hustý. Kamo. Ale hezky jako. Tak jako ochutnáme, ne? Jo. Tož první. OK. Lidi, jde to ochutnat. Lidi, my to teda tady máme. Jdeme to ochutnat. A můžeš mě natočit. Tak co, chutná to? Dobře. Jo. Je teda jako zero, proto to chutná úplně nejlíp. Ale jinak je docela dobrá. Jako. Jo. Necítím v tom ty mentosky. Já taky ne. No tak lidi, dejte like a odběr, nebo pokud tady bude 1000 lajků, dáme další díl, anebo když dáte like a odběr a like a odběru přibyde 10, tak dáme další díl. Čau!